Je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý. A dámy a pánové, je mi ctí a potěšením, že naším prvním hostem je pan Karel Fiala, a ne pro znalce limonádový Joe. So to you I may for tonight me to say muchachita mia cara bella amare se a pan Karel Fiala, nespochybnitelná a jedinečná postava české kinematografie limonádový, jo, ale samozřejmě taky herec Karlínského divadla, přední herec. Děkuji. A dnes náš vzácný host, děkujeme, že jste přišel. No, že se dočkám takový nádhery s písničkou. No, jak no, se patří. To krásný pocit. Ale my tady máme, protože se může stát, že tady je někdo tak mladý, že vás v tom filmu neviděl, nebo ho náhodou přehlíte, když myslím, ne? Tak my pro ně máme takovou malou připomínku, že bychom jim kousíček z toho filmu ukázali. Noci jsou chladné. No. Co? Noci jsou chladné. Jo, jo. To, abych si vzal teplé prádlo. So far to you I may, for tonight me to say, no, koníček, mučačita mi cara tovera, on my day say I goodbye. No ale pane Fiala, on je to jeden z nejlepších filmů československé kinematografie vůbec, takže ono je to štěstí v takovém filmu hrát, i když je to zároveň svazující, protože to je tak výrazná role, že vás to jaksi na celý život obklíčilo. A jak teda třeba dneska limonádník začíná den? U nás s manželkou začíná den sexem. Jo. Ne, jak vy myslíte, jak vy. Já si lehnu na břicho, na válendu, Věruška na mě naskočí a začne mě prudce masážovat. Úpím trošku, ale vydržím to. Pak si vlezu na rotoped, protože mám v obě kolena nový, teda takzvaně totálky se tomu říká. A v tom rotopedu si ty kolena rozpumpuju trošinku. No a pak už Věruška volá snídaně, připravena, jdu na snídaní. No, pak dostanu několik úkolů, abych šel nakoupit. No a dneska v 11 hodin už jsem byl u televize, protože Roland Garros, já jsem takový ten magor tenisový, ano, takže už musím koukat na ty moje hvězdy, Djokoviče a Nadala a tak dále. Já vím, ale pozor, vy hrajete sám výborně tenis a pořád, že jo? No, Honziku, představte si, že před 5 lety jsme, protože to je turnaj, to byl strýčka Jedličky, který chudák právě zemřel, jestli to víte nebo nevíte. Pan Dietl, ten zemřel tím, že sbíral tenisový míček a zhroutil se. A strýček Jedlička, ten se napřáhl prostě, že bude servírovat a padnul. Proto já tenis nehraju, no. A od té doby, teda už je to bylo 12. ročník, takže je memoriál, že? Ano, jo. Před 5 lety jsme vyhráli se svým synem Karlem první místo, mám krásný pohár, další rok druhý místo, prostě to sestupovalo, třetí rok už jenom bronzovou, ale nejkrásnější je, Honzíku, to, že já přijdu na ten turnaj a tam už čeká paní a drží takovou sošku pro nejstaršího účastníka, takže já mám asi 10 prostě sošek. Všechno už to mám odvezený na chaloupce, takže... No ale dobře, ale tak pinknete si ještě dneska? 3. srpna
Vždycky mám, já to říkám, protože mám na chalupě narozeniny a celá, mám 4 syny, tak všecko se tam sejde, že jo, na chalupce. A nemůžeme některý sobotu nebo neděli, aby jsme se tam všichni nesetkali. Všechny kluky jsem naučil hrát tenis, ano, aspoň ty základy, forehand, backhand, smash. No a pochopitelně musíme se tam utkat. Tak tatínku, ty si já městky někde postavěj do rohu a já tam stojím jako už moc nepohyblivý pán a ten forehandem a prostě oni mi to pomalinku hrajou. Takže ještě loni, nevím letos, jak to bude vypadat, ale loni jsem ještě hrál. Ještě hrál? Ano. A příští rok postavíte 90? Ano. 90. 90. Jedna věc mě nedá trošku, na to se musím zeptat. Taková role, jako je Limonádový, jo? Jednak v Česku ji nemůžete dostat, protože ta příležitost byla jednou v historii. Ano. Tak výjimečný film, tak výjimečná role, tak vynikající spojení s interpretem. Ale muselo to ten váš život docela výrazně změnit, ne, tenkrát? Taky s ohledem na to, že vy jste tady nejen představoval ženský idol, jaksi v té nadsázce, ale vy jste ho i dobře plnil tím vzhledem, ne? No tak... Co dělali takhle ženy, když jste tady se objevil? Dobrá otázka, Honziku. Jo? Když... Jak pro koho? Když jsem v operetě zpíval prostě ty obory hlavně, tak vždycky těch 5 holčiček tam čekali na podpis. Jo. Po Limonádníkovi už tam bylo 5, ale 15-20. Mm. No a teď jsem si říkal, tak ty nebo s tebou, prostě jsem si říkal... Tak jste si říkal při tom podpisování? No ano. Já tak to mě nikdy nenapadlo, já to podepíšu a jdu. No tak já to vždycky, já měl kliku, já jsem 3x ženatý, mám 4 kluky, tak vždycky, jak jsem měl tu pauzu mezi manželstvím, jo, tak, takhle, jsem, tak, jste tak jako... jsem si říkal, užij si chlapce trošku, no tak. Jo, no. A jak dlouho jste dělal ty přestávky v tom manželství? No, jedno to bylo 3 roky, jedno 4 roky. Čili zhruba stejný. No tak nějak, no. A to první manželství trvalo jak dlouho? No to nebylo, no, synkovi bylo 5 let. 5 let, pak 3 roky přestávka, 3-4. Ano. Sbírání sil na nový, ano. Druhý. Ano. To druhý trvalo jak dlouho asi tak, 3-4? To trvalo taky 5 let. 5 let, no, no, ano. No. A pak zase přestávka teda 3-4. No a teď jsem, a teď máte milostivá paní Věruška, no, velková, no, tak se, jsem... No ale vy jste poznal paní v divadle taky, že jo? No a představte si, Honziku, kdy a jak Oldřich Nový, protože cokoliv Oldřich Nový režiroval, tam musel jsem být já. Uh-huh. Protože myslím, nevím, čím jsme si byli blízci, hráli jsme spolu Mariáš po představení a prostě já jsem si ho nesmírně vážil a on mě taky. No a takže co jsem to vlastně, jak jsme začali? Jak jste přišel k paní, jak jste se seznámil s manželkou? To zapomínáme všichni trošku. Režíroval slavnou operetu Rosemary, Věra hrála Rosemary a já Jima Kenyona. A tam vlastně taky způsobilo to, že jsem, proč jsem vlastně toho Limonádníka hrál. Aha. Tam jsem byl v bílém kostýmu, kolty u boku, Stetson na hlavě, že přišel jsem a když ten Lipsky seděl v první řadě s tím brdečkou a viděli mě, takže jo, Jirka takhle. Kodet už neměl šanci potom, protože... Jo. Oni původně o něm uvažovali, ano, že... Ano, a maminka řekla, jděte se podívat na Karla Fialu. A vy jste tam byl vlastně v kostýmu, jo? Ano, ano. Aha. No ale tu paní, jak jste poznal, jsme pořád ještě se nedostali. No, čili takže... vy jste tam s ním měl výstup nějaký? No, výstup... Závěr byl, že jo, Jimmy, Rosemary, obrovský vověť, já jsem mi prohnul, co nejhlubí a políbil. Ano. A ten políběk říkala, že byl tak nádherný, že už neodolala. No jo, no to je to, když má někdo tyhle role, že jo. Ano. Já nikdy neprohnul, já prohnul hrábě někde, nebo... Čili... Honziku, vy si můžete stěžovat. No já si nestěžuju. Máte nádhernou ženu, kterou si miluje celý národ, ano, takže vy si nemůžete. Ne, já si nestěžuju, no, ne, ale tak samozřejmě jenom mě to tak napadlo, jak rozdílný životy můžou mít herci podle toho, co představujou. Honziku, když mluvíte o tom, já, protože vím, že byste
spoustu a spoustu takových dopisů, žádosti o fotky a já nevím co, že jste dostával. Ale já jsem dostal jeden, který, jestli dovolíte... No to s radostí, já si myslím, že takový dopisy jako já nedostávám, ale to nevadí. Takový určitě... Vážený pane Fialo, Limonádový Joe byl film mého mládí, který jsem viděl několika v Čechách a jednou na Kubě v Havaně. Film byl v českém originále, měl anglické titulky a přesto diváci řvali smíchy přesně na stejných místech jako v Praze. Kdykoliv se na plátně objevil Limonádový Joe, nejkrásnější dívky světa a takových je na Kubě, věřte mi, spousta. Věřím. Posílali polípky k plátnu, omdlévali, plakali štěstím, že mohli na vlastní oči spatřit anděla. Tak jsem anděl. Modrooký blonďák byl bíle oděný, nemůže být nikdo jiný než nadpřirozená bytost. S pozdravem Jana Zajíčková, výtvarnice. No ale takže... jak jste si mohl myslet, že já dostávám podobný dopis? Mě to začíná milý čerte. Když to dobře začíná. No ne, tak zosobněný anděl, ano. To je krásný. Ale jak se na to dívala vaše paní, na tuhletu vaši zvláštní popularitu, která je taky ojedinělá v Česku? Jak to snášela? No tak musela se s tím smířit, jo. Oni se někdy nechtějí smířit. Nechtějí. Měl jste na to nějakou metodu, jak jste jí to vysvětlil? No tak vysvětlil. Umíte si představit, že žijete příští rok, slavíme zlatou, já mám sami zlatou svatbu. Ano. Spolu žijeme 50 let. No to je krásný. A s touto paní, s touto holčindou, jsem vlastně, já nevím, kolik dnů jsem byl mimo ní. Denně jsme zkoušeli, když byl volný den pondělí, takzvaný náhradní den, tak jsme jeli někam zpívat. Prostě denně máte spolu, ženskou za zadkem, já už, a nevíte, co s tím, že jo, takže... Jste to popsal tak, že jsem malinko dezorientovaný. No ne, já jsem si právě říkal, jak jste jí k tomu přived, ale vy říkáte, že jste byli pořád tak spolu, pořád že ona se nemusela zas moc bát, kde jste. Ne, ano, já jsem byl pořád hlídaný. Jo. Jedinkrát, ne. No, tak vám to taky ale vydrželo, vyplatilo se ano, to. Ano. Vyplatilo. Jsme tolerantní jeden k druhému, akorát já měl vždycky kliku, že náš pan ředitel vymyslel zájezd do západního Německa a tam jsme hráli Fledermause, netopíra a tam jsme byli dokonce dva měsíce a já byl na reprbán, já byl v Hamburku a prostě jsem si tam užíval jako jiným, takový ten jiný pohled na svět jsem tam najednou. Jo, jste se tam věnoval trošku poznávání. Byli jsme tam podívat se na striptýzu a prostě tam... byl tam zajímavý. Představte si, my jsme hráli a v té první řadě najednou, já jsem tam hrál Tasila, a v první řadě sedělo v prostě takový tlustý pán a po pravé a po levé ruce bylo 4 a 4 nádherný žensky z celého světa. Pak jsem to zvěděl od... Kuďbeli. A on se zamiloval do naší subrety, jo. Takže nás pozval do... On měl obrovský, jmenoval se Kolibrí, se jmenoval ten bar striptizový a pozval jí. A ona si nás vzala dva kluky jako doprovod. Jako doprovod. Přišli jsme tam, dostali jsme každý 50 marek, aby jsme mohli utrácet tam něco. Prosím. On se zbláznil do ní, jako. Jo. No a teď to začalo. První přišla, jo. A každá ta stripterka měla svůj program. Ano, ano. Jedna přišla, roztančená, válčík a teď na telefon. Miláčku, prosím tě, a teď to znělo, ten hlas toho chlapa. Aha. Já ještě mám nějaký obchodní jednání, buď tak hodná a dělej, co ti budu říkat. A to, co on říkal, tak ona dělala, že sundala jednu věc, druhou věc, pomalu všechny věci, až nakonec zůstala, že jo, jako... Nahá, no. No a teď... To je krásný večer takový. To byla jedna, teda to byly 4 takhle rozdíly? 10 jich bylo. 10. A těch 50 marek vystačilo na celý večer? No, naštěstí... On přidal pak, ne? Nepřidal. Něco nám nosil tam zdarma, jo. No, ale co se tam dělo, to nelze vyprávět, protože my jsme seděli v takovém
v takovém podkově a oni byli, vystupovali na tom místě, že jo. No a to musím říct, a končila to holčička, taková majinkatá. Pozor, pozor. Jsme neměli průšvih ještě. Ale řekněte to, řekněte to. Tak si teď máte nůžky. Jo, tam je to vystříhnem, to je pravda. Naopak. Měla na zádech ruksáček, ten ruksáček sundala a tam byly pánský ty... Jo, to je jedno co, něco. No, něco. To, ne, to nebudu radši vyprávět. No a ještě mě řekněte, vy teda, když hrajete takhle tenis, tak to samozřejmě je jedno vysvětlení. A druhá věc je, máte nějakou speciální životosprávu, že jste v tak vynikající kondici a formě? On řekl, já denně, když stanu, cvičím. Každý ráno. Nemluvím o tom sexu prostě, ale cvičím. A tím, pak si hrudník pak si kleknu, dělám záda. Pak vlezu ještě znovu, opřel se o valendu a dělám, zvedám si prostě, abych no prostě to tělo rozcvičím. Rozcvičíte? Abych vyrazil do světa. Rozpohybovaný ano. A rozjetej. Rozjetej, tak. No a kam vyrazíte do světa, když můžete teda? No, vemu psa a prchám na procházku, no. Jo? Čijte, a řekněte mi taková trošku impertinence. Pohádáte se někdy s paní taky? Tak jako znáte to, jak ženská chce mít vždycky poslední slovo, no, že já se nedám. Ne, to jsem si myslel. Já se nedám. No, a co bývají takový ty ohniska, kde to může zajiskřit? Jako to většinou už má vyzkoušený ta dvojice. On říkuje to skoro ve všem. Jo. A je to... Blbě něco nakoupím. Blbě pejskovi jsem dal nějaký žrádlo, že se to, že měl průjem. Jo. Prostě blbosti, ale ano. Pořád je něco, něco, že něco tam do vás podjede, že a teď se musíte bránit. Nemusíte. Musím, no to je jasný, ale tak ono to taky jako drží ano. Člověka při smysle, no, že jo. Ale jinak já myslím, že to zlatá ženská, která uvaří, uklidí. Tam je dá pátek. Možná byste si mohl vyrazit v pátek někam a vrátit se až třeba v neděli. Asi jo. Já už se Karle těším, ale neudějí v hostudu tam. Říkám, no tak pokud pan Kraus, teda Honzík mě... Nebude tam do něčeho, a takže no, jsem no, rád, Honzo. No. Jste zlatý, jste zlatý. Vy jste zlatý. Jste... Karel Fiala! Děkuju.